Co si budeme povídat? Když máte možnost účastnit se nakládky AN124 Ruslan, tak samozřejmě všeho necháte a hned tam běžíte, jako jsem běžel i já. No ale nemyslete si, nebylo to tak, že každý, kdo šel zrovna kolem, si mohl poplácat tady toho plechového bohatýra. Bylo nutno vyřídit různá povolení, absolvovat proškolení, kam jo a kam ne, a co jo a co ne, a ne že jako, ale opravdu. O tom, že to myslí vážně, svědčilo i to, že se na našeho Ruslana přijela podívat Česká televize. No, samotná Česká televize, aby si natočila pár záběrů do reportáže, ale protože neměli to povolení, tak se po chvilce marného vyjednávání museli otočit a pajechať domůj. Protože nět bumážky, něco malý ote. No. U mě bumážka byla a měl jsem i foťák, tak jsem natočil několik záběrů, vlastně jich je docela dost, o které bych se s vámi chtěl podělit. A k těm záběrům vám řeknu pár zajímavostí, které možná víte, možná nevíte, o tomto nádherném stroji. Třeba, že Antonov AN-124 Ruslan byl veřejnosti představen už v roce 1985. A spoustě lidí z toho spadly brady. Jedná se o největší sériově vyráběný nákladní letoun. Jo, je i větší než C5 Galaxy a to taky není žádný drobek. Větší je už jenom jeho větší ségra, Antonov 225 Mria, ale ta létá pouze v jednom exempláři. Když to Ruslanů bylo vyrobeno 56 kusů a hned začal trhat jeden světový rekord za druhý. Celkem ustavil 21 světových rekordů, jen pro zajímavost. Například vytáhnul 171 tun, pro diváky Novy, to je 155 fábií. 171 tun do výšky skoro 11 km. Ten žebřík vede do kabiny nad nákladovým prostorem, kam se vleze 88 lidí. Mají k dispozici například prádelnu, kuchyni, toalety a v přední části paluby má letová osádka i kabiny s možností spánku. Jsou tam také lavice a ty se dají upravit do podoby lůžek. Ta podlaha, tak ta je z titanu, přátelé. Pojď, Martine. Děláme si jenom jeden okruh kolem letiště, jo? Jenom tak do kilometru, víš, nepůjdem. Osádka v kabině. 4 až 6 lidí, 4-násobně zálohované fly-by-wire, nebo elektroimpulzivní řízení, pokud chcete, plus, to je velice zajímavé, jeden záložní mechanický systém řízení, což si mezi námi nedokážu představit v akci, jakože rukama někdo tahá ty vrata, kterým se tady říká křidelka, nebo výškovka. Aero se umí hezky klonit, by se do něho snáz nakládalo.
Přiďák se takhle hezky, jako když podsekne těma závitovýma tyčema. Chytré, že? A Aero si hezky čapne, tady hačne na ty podpěry. Navíc si umí přihačnout i hlavní 20-kilový podvozek. A navíc dvě přední kola na tom hlavním podvozku jsou taky řízené. To taky i kvůli tomu zatáčení a pohybu na ploše. A zase mimochodem, každé z kol podvozku se dá zvednout samostatně a tím třeba usnadnit výměnu pneumatiky nebo tak. Jo? Když dostanete defekt, tak jenom to jedno kolo se přizvedne, ono to sedí na těch ostatních. Чаще летать, наверняка, чтобы опыта было больше. Правильно?
хотел бы мундурчик поставить, мундурчик ваш попал, говорите, я пожалуй. Я говорю, надо ему дать время исправить себя, послать еще раз к народу, правильно? Клин клином. Ojátko. To je taková ta tyč, na které se to letadlo tahá. Ruslan podle verze, protože těch verzí je víc, uveze 120 až 150 tun nákladu. To je slušný, co? Mimo jiné je vybavený v nákladovém prostoru navijáky a je vybavený dvěma jeřáby, každý o nosnosti 10 tun. Teď je právě vidíte. Tenhle hamánek spapá bez problému třeba 12 standardních kontejnerů, nebo, což je taky docela sranda, 3 dvourotorové vrtulníky Čajny. Jsou velké vrtulníky a když se jim sklopí rotorové listy, tak se tam 3 tihle broučci vlezou dovnitř. Což se i stalo.
obrovského nákladového prostoru, který je jen lehce přetlakový mimochodem, takže v případě přepravy osob jsou kyslíkové láhvy nezbytné, se v případě potřeby vejde až 360 pasažérů. I s dvěma vlastními záchody, aby neprudili nahoře. No ale v roce 1990 jeden Ruslan nouzově přepravil ve svém nákladovém prostoru 451 uprchlíků z Amánu do Daky. A jako letající sanitka převeze až 288 zraněných, bigošů na nosítkách a 28 felčarů. Při téhle akci si Ruslan tady v Ostravě jenom dotankoval, jenom doplnil nádrže po škunty, pouze 40 000 litrů kerosinu. Skutečně 40 000 litrů kerosinu, mimochodem cca za 750 000 korun českých, tak to bylo pouze dotankování, protože celkem se do 10 nádrží v křídlech Ruslana dá nacpat uvěřitelných skoro 350 000 litrů leteckého petrolu. No, naježdění do práce to není, co si budeme vykládat. Toto je taková zajímavost, to je řídící pult, kde se ovládá distribuce paliva mezi nádržemi při tankování. To by si jeden možná vzala, ale a my si máme na tu pojistku. Hlavně bychom museli, že to udělal ty, protože já to Tohle je APU, pomocná energetická jednotka. Ruslan má dvě, na každé straně jednu, za každým podvozkem jednu APU. No a za jednou z nich jsem se, už byla hrozná zima, tak jsem se v úctivé vzdálenosti takových 30-40 metrů pěkně hezky flamboval v té kose, co na ploše v lednu panovala. I za těch 30 metrů za tím letadlem jsem tam těch 30 stupňů Celsia měl a navíc jsem pak krásně voněl spáleným kerosem. Tady se píše, ať nechodíte 2 metry před spuštěný motor, nebo si vás tento vytáhne hezky nahoru a vy bez pochyby úžasný motor Progress Ivčenko D18T, každý s tahem 23 tun, poznáte blíže, než by vám bylo milé, totiž zevnitř.
tohle je pohled do katedrály zvednutého čumáku. Při zvednutí toho čumáku nedojde k přerušení žádného elektrického nebo hydraulického vedení, a že jich tam teda je. Jo. Žádné konektory. No a konektor, který nemáme, nemůže, co? Nemůže selhat. Jo. To známe z modelu. Podle mého názoru je Ruslan krásnou ukázkou takové kombinace konstrukčního umu a takového toho ruského selského rozumu. Například řekli byste, já teda ne, dost jsem čuměl, když jsem se to dozvěděl, řekli byste, že tento obr o délce 69 metrů dlouhé éro, rozpětí 73 metrů a výška 21 metrů, o maximální vzletové hmotnosti 405 tun dokáže odstartovat a přistát na poli, na tvrdém sněhu, nebo dokonce na zamrzlé bažině. To jsou pecky, co? Maximálně dělané na samostatnost a nenáročnost. Takže tohle aero se otočí na runway široké pouhých 45 metrů. Samo o sobě. Tahle roura je taky zajímavá. To je klouzačka pro osádku. V případě nouze se nebudou štrachat po žebříku, nebyl by čas šopnout na klouzačku a otvorem v boku trupu opustí letoun. Tady je ta klouzačka vidět namontovaná. Vidíte šikmo. Tyto motory mají reverse a dokáží i plně naložený kolos zastavit po přistání na 900 metrech, což je tedy taktéž mazec. 405 tun. Takže bylo to fajn, tak šťastnou cestu, Ruslane, a přileď příště i s tou svou ségrou, zmrý.
My se jí nebudeme smát, že je holka maceta trochu při těle, naopak. No a vy se mějte taky hezky a zas někdy čau.